hrdinové vzdušných bojů nad Evropou, kteří nám vybojovali úctu mezi národy všeho světa, vracejí se slavně do Prahy, odkud kdysi prchali jako psanci. Na ruzínském letišti byli uvítáni ministrem národní obrany generálem Svobodou a četnými oficiálními osobnostmi. Byli uvítáni ti, kteří na křídlech Francouzské republiky naplňovali měrou vrchovatou její staleté heslo o rovnosti, volnosti a bratrství až do jejího hořkého konce. Synové a muži, kteří za cenu nejvyšší vzlétali ve strojích královských vzdušných sil k soubojům s fašistickými zrůdami v bitvě o Velkou Británii. Naši chrabří letci, kteří nad průlivem Lamanšským a nad Biskají nasazovali své životy i za naši malou, ale tolik zkoušenou a tolik nám drahou vlast. Potom však přišlo ještě jedno uvítání, při němž ani hrdinům nechyběly slzy. Konečně se maminka dočkala svého kluka. Jak se za 6 let změnil a jak vy jste zestárli, mý zlatí rodiče. Mnozí se již nikdy nevrátili. Mnozí za naši svobodu zaplatili svými životy. Jejich oběť však nebude zapomenuta. Celý československý národ bude na věčné časy ctít jejich památku. A nejen národ náš, ale i mnohý občan Velké Británie, Francie, Belgie či Nizozemí s vděčností bude vzpomínat na československé hrdiny, kteří ve svých letounech, bombardovacích Wellingtonech, nočních moskytech a především v úžasných, legendárních Spitfirech ničili nacistickou lůzu. Ano, především slavný... Podívej se, to je on. Nádhera. Jistě, Maxíčku. Jenom nevím, jestli to ten pán nepřehání. Legendární aeroplán. Nepřehání, Janinko. Každá válka, každá doba má své legendární letadlo. V 18. to byl třeba Dreidecker. V téhle válce to byl Spitfire. A uvidíš, že nám čas přinese i další legendu. Tak to prostě je. Ano, Maxíčku. Já vím, že ty tomu rozumíš. Hlavně, že ses mi vrátil. A čas potvrdil pravdivost těchto slov. Opravdu, každá válka 20. století měla svou leteckou legendu. V první světové to byl Fokker Dreidecker Eins, v druhé světové slavný Spitfire. Všichni věřili, že tahle válka byla poslední, ale rozpory mezi spojenci, které se dříve skrývaly pod hladinou válečného úsilí, čím dál více vyplouvaly na povrch. Stačilo několik let a byla tu další válka. Válka, které dnes říkáme studená. Válka, která trvala dlouhá desetiletí. Měla také své oběti. Měla však i své legendy. A leteckou legendou této doby je bez pochyby MiG-21. Temná 50. léta jsou pryč. Československá, teď ovšem již i podle názvu Socialistická republika, se opatrně nadechuje. Společnost touží po změnách a uvolnění. Československá lidová armáda je však, řečeno jazykem té doby, jedním z pilířů bratrské Varšavské smlouvy a odhodlaně stojí na západní výspě na stráži socialismu. Ve výzbroji letectva jsou hlavní silou proudové letouny MiG-15 a MiG-19. V té době je část pilotů odvolena k 11. stíhacímu pluku do Žatce. Někteří jdou ochotně, přestože podmínky v Žatci jsou mnohem horší než u jiných jednotek. Někteří jdou pouze z povinnosti. Gracias.
Já mám příběh Zdeňka Roha. Byl vybraný do skupiny prvních pilotů, kteří měli odejít tehda z Píšťanského stíhacího pluku do Žadce v té první skupině na přeškolení. A tehda Žadci se říkala Korea, protože se tam bydlelo v papírových německých barácích. A bylo jasný, že v podstatě 21 budou pokračovat dál v dalších přísunech, tak on tenkrát v ULZ tu vysvětloval doktorům svoje pohnutky, proč nechce jít do té první skupiny. Oni ho vyslechli, psychologové, a pak mu napsali do posudku, že není vhodný pro moderní sovětskou techniku. A za to ho vlastně odsunuli z křídlatých letadel do vrtulníků a začali jít do vrtulníky. V té době si myslel, že to je konec jeho života, ale posléze přišel na to, že mu vlastně udělali dobře, že lítání na jiných letadlech než na 21 je pěkný. Všem je jasné, že půjde o přezbrojení. Vědí, že se jdou přeškolit na nový typ stíhacího letadla. Je to tak. Nikdo však netuší, že přichází stroj, na kterém budou létat ještě jejich synové. Stroj, který bude po několik desetiletí překonávat i mnohem modernější letadla. MiG-21. To, jak nadčasový letoun navrhli, asi netušili ani jeho otcové z konstrukční kanceláře pánů Mikojana a Gurjeviče. Takže tohle je 21. Já už na tom lítám asi od 90. roku, to je nějakých 14 let dnešnímu datumu. Ta 21 má prostě svý kouzlo. Každý aeroplán je prostě k němu potřeba pokora, úcta a tak dále. Ke každému aeroplánu mám vztah, ale myslím si, že k ty 21 mám ten vztah asi nejbližší. Takový, jak se říká, ten srdcařský. 21 byla 21 v té době, takové letadlo snad nikde nebylo na světě. Jo. Jak na řízení, tak na letové podmínky a na všechno, jo. Z řad našich stíhacích pilotů byli vybráni ti nejlepší. Následující měsíce potvrdili, že to byla přinejmenším prozíravá volba. Přeškolování na MiG-21 totiž bylo, posuzováno dnešními měřítky, poněkud nestandardní. My jsme lítali na MiG-15, celá ta naše letka. Já jsem taky šel z toho letounu MiG-15 bis. Přímo, bez jakéhokoliv vývozu, přímo na MiG-21. Takže až skoro 6 let jsme prakticky neměli dvojí řízení. No, takže jsme lítali prakticky za všech podmínek. Piloti jsme si hned bez vývozu, na mraky, na noc, na všechno. Takže jsme lítali vlastně na úti MiG-15. Jsme dělali nácviky na přistání, přiblížení. No a pak nám zvedli tu 21 na kozi a jak to má být natažený při startu, při přistání. Potom jsme dělali takové rozjezdy jenom, zabrzdili, potom větší rozjezdy s brzdicím padákem zabrzdili a teprve pak jsme šli na solo. Nejkrásnější pocit byl na první solo na MiG-21. To je takový pocit, který se nezapomíná. Tak to bych tak ten okamžik zkrátka vrátit. No ale to nejde, že dneska už to nejde. No tak jako mladí kluci, když jsme se začali na tom přeškolovat, tak jsme byli nesmírně rychiví poznat ten aeroplán. Předtím jsme měli zkušenosti s 15, s 19, s MIGem a ta 21 zase byla něco jiného a v co nejkratší době, abyste se s ním zkamarádili. MiG-21 nelétal jenom v zemích Varšavské smlouvy. Prošel bojovým nasazením v mnoha zemích světa. Vietnam, Severní Afrika, Blízký východ, Afghánistán. Nepolemizujme o tom, jestli to bylo za všech okolností správné, nebo naopak. Naše armáda té doby byla součástí komunistického bloku se vším všudy, včetně rozsáhlých mezinárodních manévrů. K těm neodmyslitelně patřily i přehlídky, pořádané pro nejvyšší generalitu. No já jsem zažil s Karlem Orságem jeho úplně poslední let na 21, kdy byl nástup na založení základny v Čáslavi, tam byly tři generálové a měl se udělat průlet. A letěl Čabla na 39 a Karel Orsák. A Čabla určil směr, kudy ho poletí, akorát tomu Karlovi to nedošlo, že ta 39 točí menší poloměry, tak se snažil dodržet směr a v zatáčce měl klesat a klesal takovým způsobem, že uřízl topolu, který stál nad těma třema generálama metr špičky. Samozřejmě si to vůbec nevšiml
a nejmenovanýho generála to tak rozčílilo, že ho vyřadili z letectva Karla Orsága ještě dřív, než přistál na zem. Ani prokazatelné mistrovství našich stíhačů však nemohlo zabránit mimořádným událostem. Pravidla matematické pravděpodobnosti platí a my můžeme rizika pouze omezovat. Nikdy je však nevyloučíme. I sebedokonalejší technika může selhat. I sebelepší stíhač se může dopustit osudné chyby. Můžeme se jen tiše sklonit před památkou těch, kteří ve službě na MIGU-21 položili své životy. To se vždycky dělá na vzpomínku těch, kteří nejsou už dneska s námi. Čestě jejich pomoci. Tak zajímavý je, že to selhání té techniky u tohohle letadla bylo hrozně málo. Většinou to byly chyby lidí a chyby pilotů, ono je to zase daný tou náročností toho letadla. Já jsem měl velmi dobrýho kamaráda, když jsme dělali vždycky takové soustředění u divize, chodili jsme do Plzně a tam jsme prostě intenzivně lítali 35 a 30 hodin měsíčně. Petr Hajda, to byl můj spolužák vlastně ze školy. A to už jsme vlastně zahájili výcvik na první třídu a dělali jsme nácviky, jednička, trojka stříleli kanon a my jsme se vlastně jenom drželi a on tenkrát nevybral steč a v podstatě ten případ zůstal takový jako otevřený, protože na něj řvali vybírej a on v podstatě šel přímo až do země, akorát v podstatě v poslední fázi udělal náklon. Teď se nás ptali, jestli jsme viděli padák, že teď prostě ten pocit, ještě jsme měli spoustu paliva, teď jsme museli udržet tu koncentraci těch 20-25 minut na přistání. Jo. To do dneška to byl nejdelších 20 minut toho, prostě musel jsem si uvědomoval, že musím přistát, prostě zarolovat, tak jak se říká, dokud nevystoupím, nesundám přilbu. Ale prostě jsem si uvědomoval všechno, jo. Prostě ty zvuky, teď ztrátu toho kamaráda, protože jsme věděli, že už není. Že to byl poslední let. Všimněme si však případů, kdy se chybu, ať již technickou nebo lidskou, podařilo napravit. Pokud dojde během letu k vysazení motoru, jsou pro pilota možná dvě řešení. Katapultáž nebo nouzové přistání. Přistání s MIGem 21 bez motoru je však natolik mimořádný a obtížný prvek pilotáže, že se prakticky nepoužívá. Pilotní příručka jej sice zmiňuje, ale s postupující dobou hodnota letadla klesala natolik, že si nikdo nedovolil riskovat kvůli stroji život pilota. Jsou známy pouze tři případy, kdy náš pilot takto přistál. Dva z nich jdou na vrub zalétávacího pilota podplukovníka Creedy. Tady byl v roce 71. roce na návštěvě ruský zalítávač od Mikojanů Fedotov. A můj kolega a kamarád Emil Přádný, který dělal zalítávače v Pardubicích, ho vyspovídal a krom jiného se informoval, zdali je možné sedat bez motoru s 21. A on říkal samozřejmě, že ano, on ptal se na délku dráhy, že je tam 2,5 km a tak dále. A toto jsme spolu rozebírali s Emilem Přádným, protože jsme dělali stejnou funkci zalítávacího pilota u pluku. A s kamarádem Františkem Včelákem, který dělal zalítávače v divizních opravnách, v liních, jsme přistoupili, že jsme to začali trénovat, ty nácviky s tím. Po záletu aeroplánu nás bylo trochu paliva, těch 500-600 litrů a nad letištěm v 5,5 kilometrech staženej plyn a vzdušní brzdy vysunuty a zatáčkou o náklonu 30 až 40 stupňů rychlostí 450-470 klouzavým letem. Zatáčkou o 360 jsme tyto nácviky dělali. Já jsem měl to štěstí nebo tu smůlu, že při záletu letounu na závěr, kdy se na 12 kilometrech zkoušela akcelerace motoru, motor nereagoval. Sklesal jsem několikrát, jsem opakoval pokusy o spuštění motoru a nic se nedělo a bylo to v prostoru rakovníka, kde se dotáčelo na kurz 240 na přistání na letiště Líně a letiště Hořovice jsem měl po levé straně zhruba v 5-6 kilometrech. No tak jsem se začal zaobírat myšlenkou, že bych
se měl pokusit o přistání na letiště v Hořovicích. Trajektorie směřovala na práh dráhy při té rychlosti 450-470 km a vertikální rychlosti bez podvozku 30 metrů za vteřinu. Na těch 900 metrech jsem se rozhodl dát podvozek nouzově a po vysunutí, což trvalo asi jednu vteřinu, se rychlost zvýšila na vertikální rychlost na 40 metrů a bylo to nevšední klesání a v nějakých 300 metrech už to přímo mě to nutilo, abych začal přitahovat řídící páku. Až v nějakých 20-15 metrech jsem cítil proklouznutí aeroplánu při té rychlosti 380-390 km za hodinu. Jsem sednul na betonovou dráhu tvrdým přistáním s odskokem. No, po druhém dosednutí jsem vysunul brzdící padák, který se utrhl, a dokončil jsem výběh na druhé části letiště. Po 2 kilometrech jsem vyjel na stojánku. No, aeroplán se zastavil a v podstatě byl jsem šťastný, že se to povedlo. Víte, co to je zvláštní poloha za letu? Já jsem letěl s 21, jeden z těch prvních letů, a když jsem byl nad Hradcem Královým, tam jsem dělal zatáčku, náklon malej 30 stupňů, tak v půlce zatáčky jsem se podíval dolů, že uvidím ten Hradec Králové. A ona byla mlha a ty světla vypadaly jako ty hvězdy nahoře, ne? A v tu ránu ten vestibul nevěděl už, čeho se má chytit. Jo, stačilo se podívat přístroje, ne? Jenže to jsem byl neskušený, ne? Tak první, co bylo, průšvih, nevíš, jak jsi. A tady bylo takový to, ta se zatáhla a vystřelil jste se, ne? A pak zase zdravý rozum řekl, pozor, máš 10 000 metrů, to je času dost, ne? Tak jsem znova položil hlavu do kabiny, no a letadlo jsem zase ustabilizoval pěkně, zase 30 stupňů a znova. Ten Hradec musím najít, ne? Takhle jsem se podíval a už jsem zase nevěděl, jak jsem. No jenže to už jsem věděl, že to je nezvyklá poloha, takzvaně, ne? Tak jsem hezky podle přístrojů zabořil takhle, sedačku až dolů a letěl jsem do Žadce, ne? 4 kilometry před letištěm je stanice, která vysílá signál, ne? Tak na tu pečlivě jsem všechno sledoval, až když jsem zapípala, že jsem nad ní, tak jsem se podíval, viděl letiště a to už se nestane, jo? Protože už máte jako ten bod, čeho se chytit a ta poloha už se nemůže opakovat. Ne? Tak to byl jeden můj nejhorší zážitek za letu. A jednou, a teďka si vzpomínám teda na FC jednou v noci, tam, protože tam nebyl radar, tam byl takový infradálkoměr, červený. A na dráze se měl zkontrolovat ten infrazaměřovač, jestli prostě funguje, jestli tam jsou vidět ty světla. No a když to všechno bylo v pořádku, tak se mohlo jít na ten přepad v noci. Tak já jsem zjistil, že mi na té dráze nic nesvítí, teda v tom infrazaměřovači, a říkám, ono se to nežhaví, než to nastoupám výšku, než mě navedou, když udělám stage. Tak jsem šel. Oni mě dávali velitelské stanoviště, cíl před vámi 8, 6, 4, byla jasná noc, krásná, sice bez měsíce, tmavá, jasná noc, bez mraku. A teďka vidím takovou hvězdičku, říkám, to by mohlo být, tak jenom ono. Teď říkali 3 a já furt jsem nic neviděl v tom zaměřovači, ani raketa mě nic nehlásila. Potom najednou se rozezvučila raketa, ten imitátor rakety, jo. A teďka to světilko udělalo takhle zzzz. Já měl asi 300 km větší rychlost než ten cíl. No takže jsem mohl ukončit svoji leteckou činnost někdy v roce 64 nebo 65. Jo. MiG 21 je asi poslední letadlo v českém letectvu, který se ještě dělá tak nějak podle citů. Nemůžu říct, že kovářsky nebo ne, není to ani práce pro hodináře, ale je to taková práce, kterou děláte na základě zkušeností. Nemáte žádný počítač, naprosto nic, co by vám pomohlo
poznat, jestli to ještě je v pořádku, nebo už to je někde, kde to musíte vyměnit, opravit, anebo nepovolit tomu let. Je to poslední stroj, který vlastně ještě potřebuje toho člověka naplno k sobě. No tak pro mě 21 byl typ, který jsem vlastně lítal nejdýl ve své vojenské službě. Neměl jsem s ní nějaké velké problémy a musí se každý letoun uctívat a dodržovat přesně to, co se má podle těch směrnic a manuálů.